exkluzivy to nám přineslo. Když si to vemu jakoby zpětně, co nám přineslo, tak exkluzivitu, co se týče kardiozóny. Tak a hlavně je to něco navíc, co tím zákazníkům můžeme přinést. A tak jsem to i zamýšlel. Samozřejmě, že jeden ten impuls pro mě byl ten, že jsem se sám proto nadchnul a nadchli se proto klienti, ale co je hlavní, je to taková ta přidaná hodnota, kterou ne každý fitko má. Že pokud je fitness klub, který stojí o to, aby u něj se jeho zákazník nebo klient cítil spokojeně a měl by mu podle mě dopřát i to, vlastně, aby si zpříjemnil nějakým způsobem třeba ten běh. A já si myslím, že Spotty už by mělo být, dá se říct, ve všech lepších fitness klubech. Ohlasy jsou výborný, většina lidí to uvítala. Dokonce to přitáhlo nějaké nové zákazníky, kteří se o Spotty dozvěděli, tak k nám začali chodit, protože mě nebaví při běhání hledět buď na klipy, anebo do stěny. A začím se sem třeba ty lidi můžou jenom přijít podívat. Jenom prostě pro spousta lidí to je třeba důvod, proč sem jenom přijít k nám do fitka se podívat, protože je to prostě zábava, je to atrakce. A myslím si, že čím dál tím víc je to u lidí v podvědomí a myslím si, že si to najde správnou cestu k tomu, aby to bylo používané, dá se říct, skoro ve všech fitness zařízeních a sportovních klubech třeba. My jsme vlastně Spotty začali používat hned na začátku, když jsme to vůbec objevili a byli jsme vlastně druhý fitko tady v Praze, co to zavedlo a začínali jsme na klasické televizi, jak to asi funguje ve většině fitek. A jednoduše řečeno se nám to natolik zalíbilo, zalíbilo se to natolik klientům, že jsme se hned snažili to použít co nejvíc. Kardiozóny, tak ne každý má úplně oblíbenou. A ne vždycky se úplně jako podaří toho člověka přesvědčit, že by měl nějakou delší dobu jako trávit třeba na tom elliptikalu nebo prostě nějak něco, nějak se rozehřívat nebo prostě v té tepovce nějak delší dobu setrvat. A myslím si, že Spotty nám v tomhle pomáhá. Takže v okamžiku, kdy jsme vždycky ty trasy přidali, hodili jsme to na ty sociální sítě, rozhodili jsme tu informaci mezi ty lidi, tak oni hned prostě to nalákalo, jo, nový trasy, prostě tak to přijde, to musíme očekovat, chtěli zase poznat nový prostředí. Takže to si myslím, že je takhle dobře postavený, že je tam pořád něco novýho.